1958. Nejsou tam někde třeba nějaký záhady nebo tak? Podíváme se. První boj. První vítězství, to asi ne. No fuj. Bulharská lidová republika. Počkej. Muž narazil do skleněných dveří a ty ho zabili? Cože? Jak se to mohlo stát? Třeba tady bude ještě něco zajímavého. Nic. Muž se unavil hraním na klavír a na následky únavy zemřel. Taky dobrý. Co na to musel snad hrát celý den? Aspoň měsíc. I díl, co není možný. No, tak na začátku je tam takový ten chlap a on není moc spokojený se svojí prací. Slyšela jsi to? Co blbneš? Sorry, tak povídej dál. Teď ani nevím, kde jsem skončila. Že tam byl nějaký divný chlap. Jo. A nebo spokojený se svou prací. Počkej, já tady fakt něco ale slyším. Ale to se ti zdá, prosím tě, když tady nic není. Jo, no povídej. No, a tak se rozhodne se přistěhovat, aby za lepší prací, aby aspoň ho to trochu bavilo. Fakt se ti nezdá, že tady něco slyším. Já furt něco slyším. Jsi v pohodě, neměla bys za někým zajít. To máš akorát nějaký halucinace, nebo já nevím. Fajn, povídej. Ale v tom městě, ještě nestihne vůbec se přestěhovat, tak tam jsou nějaký právě zombí a už se ho snaží nějak sníst. Ale moment, poslouchej chvilku, fakt nic neslyšíš. Slyšela jsi to? To je divný. Ty máš asi pravdu. Co to může být? Kde máte to rozbitý topení?